Ahoj přátelé, vítám vás z dalšího dílu Slzy, krev a podcastu. Opět tady máme po turnajový pokec, po Oktagonu Oberhausen. Ještě na začátku chceme poděkovat našemu dlouhodobému partnerovi Super Herbs, což je výrobce vysoce kvalitních doplňků stravy, za to, že nás dlouhodobě podporuje. Novotný! Tak to je v prd... je to takový fantastický jako štěkací pes. Se posral. Tak aspoň teď vydělávám jako fotbalem. A našimi dnešními hosty jsou Alexandr Cverminátor Cverna, Matuš Slávista Juráček a můj brácha Vojta, který se stará o veškerý content. Můj brácha ahoj. Vojta, můžu objednat nejlíp pizzu. To bylo v těch denného parťácích, viděl jsi to, ne? Houby. V 60 sekundách s Nikolasem Kejčem. A tam právě se každý jako předváděl, kdo co, jako tohle, ten je expert na tohle, to bylo jako zloděvé aut, to by se ti líbilo, Alexi. Jako no co na rádi? Nevadí. Dneska musíš prostě živit do dílu. Ten umí přes elektroniku, ten odřídí úplně všechno tenhle a pak tam byl takový kluka. No a on zase umí objednat pizzu, jak nikdo jiný. Zloděvé auto by se ti líbilo, Alexi. Jasně, ale kdybych chtěl, tak ho to naučíme. On vypadá takový ten aťák, takže by to jako zvládnul. Dneska ty auta už jsou všechno jenom na dálku, takže jenom to naprogramuje a jenom cvaknem klíčem a jedem. Ale si podívej prostě do kamery, no? Ať lidi vidějí ty brýle. Jo, takhle. Napište nám do komentáře, co si o nich myslíte. Ale si řekni ještě, kolik stojí? Málo. No. Začneme u tebe. Jsi teďka vychcípanej, vyzdechanej totálně, nevypadáš už moc jako člověk. Ale šotka. Vždycky kam přijdu a říkni, ježiš, ty vypadáš. Já jsem ti to řekl taky veď. Normálně máš 90 kg, 88, teďka jsi na 82. Mm-hmm. A jak se cítíš teďka před tím zápasem v té přípravě, všechno tak, jak má? Jo, je všechno, jak má, i ta váha je vlastně, jak má. S trenérkou Arletou to tak nějak ladíme, aby to všechno bylo a řekl jsem si, že týden před tím budu mít 8-2. Opravdu jsem měl přesně 82, takže to jde jak má. Samozřejmě každýho to jako štve, ale tak nějak to beru prostě, že to je taková ta daň, která stojí za to, protože ten zápas, to zažít tu válku a to bojování a i tam plný síle, to je prostě paráda a tohle to k tomu patří, no, takže to beru tak, jak to je. Tvůj soupeř Fadipe, studovali jste ho. Koukli jsme na něj, no. A jak to mýváš, jako studujete ho hodně před tím zápasem, nebo jako nakoukáš poslední zápasy? No? Tak myslím si, že asi dneska už všichni jako si nastudujou svý soupeře. Koukli jsme na jeho silné stránky, koukli jsme, kudy by tam šla ta cesta k tomu vítězství. Máme tam nějaký věci, kterýma bychom ten zápas chtěli ukončit a kterýma bychom ten zápas chtěli vyhrát. Na to jsme se zaměřili a podle toho jsme vlastně měli přípravu, podle toho jsme měli i ty sparingy, i ten plán na vlastně všechny ty sparingy, všechny ty tréninky, co jsem vodil, tak podle toho jsem to vodil, takže dobrý s Radkem Ševčíkem jsme to i nastavili. Mentální přípravu od vizualizacích po různý centrování, meditování a něco všechno, takže myslím si, že jsme udělali velký kus práce, vidím tam velký zlepšení v tom a už se těším, ať už to je, ať už jsem v té kleci. Já jsem taky měl takhle nějakou přípravu, když jsme jeli do Holandska, že soupeř bude se mnou stát, budeme postojit, celou dobu jsme to ladili, soupeř na to, trenér na to koukal, že budeme v postoji tohle, tamhle to a bylo to úplně jinak. To mě nechytil, ale mě vzal. Musíš se připravit, no. Jsou ten, každý ten zápas se nějakým způsobem vyvíjí. A vždycky může být jinak, musí se připravit na víc možností, což i já vlastně na těch víc možnostech jsem. Soupeř je jak skvělý zemář, tak skvělý postojář, takže jsem přípravu ladil v červeném smogu, kde jsou kluci výborní na zemi a ve wrestlingu. Tady jsem vlastně zase ladil přípravu s top postojářema. U vás, že Vasil Ducár, třeba ve Spejbu jsem byl spárovat, nebo s Leošem Brichtou, který je teď v nesmyslné formě, jako před tím KSVčkem, fakt jako je v topu.
Tak prostě tady s klukama, že jo, s Melvinem, s Lana Jimu, s trenérem Vikim, prostě každý ten aspekt boje, jako jsme projeli a udělali jsme kus práce, takže se těším, že teď v tom Liberci to ukážeme. Leo, já mu strašně fandím, doufám, že porazí toho Mirceu. A jak ty vidíš ty jeho šance? Ty znáš oba dva, že jo? Znám oba dva, no. Hele, tak hlavně znám Leoše. A Leo teďkon v této přípravě, já jsem si volal i s jeho trenérem, s Bechťákem, když jsme byli v Polsku a on se ptal, že co Leo, a jsem říkal, hele, ten kluk je teď úplně jinde než my všichni. Je fakt v životní formě, myslím si, že ten zápas přistál, ten titulový jeho vysněný zápas přistál v ten nejlepší čas, jaký mohl, protože prostě někdy se trefíš do toho, kdy tam ta životní forma je a někdy prostě ne. A myslím si, že Leovi to přesně zacvaklo tak, jak mělo. Je teď jako v top formě a kdy jindy by to měl vyhrát než teď. Prostě fakt je v topu, fakt je dobrý. Hele, já jsem o teď 10 kilo těžší než on a stejně s ním ustupuju. Víš, jakože Fred prostě nesmyslný tlačák, on má i ten atraktivní styl, jenom se to jako líbí. Přestřelky, to je prostě jako jeho. A do toho prostě on jako, krom toho, že on ze sebe dělá trošku flinka a takhle, ale v žádném případě to flink není, je to dříč. Hmm. A zároveň tady v tomhletom případě se sešel dříč a mega talent. Hmm. Takže je perfektní. Na zem, když ho někdo hodí, tak vstane hned jak kočka. Prostě je to křečák, nahoru. No, hned nahoru. No, ale právě on jako ani křečák není. On je právě jako extrémně uvolněný, jako ve všem. A tou svojí uvolněností to tam jako umí krásně jako rozjet ve stylu, že mu dáš takedown, ty si vysílíš tím takedownem, ho konečně ho hodíš a on ti vstane jak nic. A jde dál. A v tom postoji, že povrestování, povstávání, každý je nějaký za tuhle a on je furt uvolněný a furt to tam valí jedna, druhá, furt je v pohybu. Takže jako krása na to koukat, superová věc, když se takovým člověkem můžeš trénovat. Takže myslím si, že se Liberci máme na co těšit, takže budeme mít historicky prvního Čecha, který bude mít kolem pásu pás KSV. To bude historicky první, no. Ale na druhou stranu musím říct, ten Mirca, to je taky strašný zabiják. A že pokud ho Leo porazí, tak to bude nesmyslný skal. Určitě. Jako hlavně pokud ho Leo porazí, tak ho čeká Parnase, že jo? To je prozatím. O legitimní pás šampiona. Jako s Parnasem. Ale já bych nepředbíhal všechno jako postupně, ale musíte brát taky to, že ty postupy jsou nějaký a všichni ty fightři rostou svýma jako soupeřema protivníkama a myslím si, že Leo je ten typ, který prostě roste s tím soupeřem, který má, že čím má lepšího, tím předvede lepší výkon. No. Co ty, Alexi? Jak vypadá tvoje rameno? Kdy budeš zpátky v kleci? Tak mě rameno už je tak na 70% už ready. A co nejdřív, co se dozvíte. Aha, tak jaká to bude organizace? To se ještě nechám pro sebe. Bude to normální, legitimní, nebo to bude bizár? No, bizár to určitě nebude. Ne? Ne. Bizár. Tak začneme teda prvním zápasem ze včerejšího oktagonu. Sami Zaraby versus Jakub Batfalský. Uh-huh. Kuba Batfalský je velký talent z někdo od Ostravy, že jo? Trénoval v IMF, se teďka vím, že trénuje pod tím... Robertem, možným Robikem, kámošem. Dřív trénoval i Vaška Mikuláška, tvýho kámoše. Mýho kámoše. A tvýho taky, jo. A co vím, tak je to jako extrémně talentovaný kluk, no. Jakože já jsem si právě s Robertem se furt bavíme, občas si zavoláme a ten ho jako je z něj nadšený, že pracuje, jezdí do Polska, protože oni to tam z té Ostravy mají kousek, takže jezdí se připravovat tam. On nastupoval právě pod trenérem Janka Blahoviče, že jo? Mm-hmm. Trenérem Tomáše Lesiho a tak, ten, jak se to jmenuje? Jak se jmenuje ten tým? Nějaký Polák, to bych řekl, ještě tam týmu je hromada, takže, ale je ve správných rukou, si myslím, jakože fakt, jako jo, no. Takže. Co říká tam ten zápas? Já jsem tenhle zápas neviděl, já jsem viděl až hlavní kartu. Hlavní zápas si viděl až.
Hlavní karta, tam je vždycky pro mě nejvíc. A takže ty jsi neviděl nic jako a prelim jsi neviděl ani zápas? Ne. Prelim jsem nekoukal, protože jsem měl trénink, takže jsem přijel až na hlavní kartu. Skoro na hlavní kartu. Počkej, jako viděl jsi toho Votavu a tak? Votava, dej tohleto. Jo. Jo, to bylo docela, ono to bylo docela, ona ta prelims byla docela, že se dlouho nečekalo na ten, na tu hlavní kartu. To jelo hrozně rychle. No, to hrozně bylo. V 11 už bylo skoro, no půl 12 už to končilo. Hele, ten Kuba Vatfalský, já jsem viděl Patrika Kinsla, jak psal vlastně, že je vidět u něho, že nemá profi, ještě jako žádný zápas, že tam bylo hodně jakoby věcí, co se týče amatérského MMA, nějaký chyby a tak dál. A on se vlastně připravuje hodně s Legierským. Koukám, už na storičkách má fotky s Legierským, takže určitě příprava byla kvalitní, ale ten Zara by překvapil. Ale jsou to zkušenosti, já si pamatuju taky, když jsem šel první velký profi zápas, tak to nedopadlo a nedopadlo to tak frajera, jsem v prvním kole třikrát poslal na zadek. No, ale po těch 3 minutách jsem byl zvyklý, že je pauza, že? A najednou seš tam těch 5 minut, tak pravda, jsem se trošku vyfuněl. No, v druhém kole jsem to tam tak nějak tančil, tohle, no ta fíza nebyla ve třetím, už jsem byl rád, že stojím, takže jako je to skok, ale furt je to mladý kluk, který má ohromný potenciál a věřím, že se to všimnul i Octagon a doufám, že takový dlouho borce budou chtít nějakým způsobem budovat, protože už se musí zamyslet nad novejma nějakýma nadějema, který to postupem času převezmou, protože nikdo nemládne. Všichni stárnem. A Juráček odchází. Všichni stárnem. Pravda. Prada Brejle, Louis Vuitton Mikča, to je svatý. Počkej, ještě kabelka. To není kabelka, kámo. Ona je prázdná, ne? Má prachy, ne? Má další brýle. Máš na kapesníky. Ale počkej, já to dávám, dají třeba jako, když takhle drahý hadry, že koupíš fakt drahou mikinu, tak to asi stála hodně. Já mám komplet, to je souprava. To je souprava. Ano, to pláková. A dostaneš třeba něco, jako že když už si koupíš mikiny tepláku, tak třeba aspoň tu ledvinku jako v ceně, nebo? Ne. No, ledvinka stojí 35. Jsou kurvy. Já mám tady. A tohle je co? Počkej, Alex, tak když jsme u toho, tak kolik stál ten tvůj outfit, co máš na sobě dohromady? Já nevím. 150. 150? Víš, kolik ten můj? Taky 150, kámo, ale korun. Já nevím. Já nikdy neodhaduju, kdo co má na sobě, každý nosí to, co se mu líbí. Jsem dostal k Vánocům, mikinu jsem si koupil kdysi dávno, to už je jako historická, to je jedna z prvních, jako mikin Tribuny Sever. A tepláky jsem dostal od Old Way Store. Z Ostravy jeden týpek, který má značku Boxraft, tak to jsem dostal takhle. Boty, ty jsem si teda koupil a ty už nevím, kolik stály, ale myslím si, že teď, jako, co jsem za sebe utratil, co mám na sobě, tak to je tak, já nevím, 1500 korun. Taky má velký účet, ale nafouklej, pěkně nafouklej účet. No, to říkám, má nafouklej účet, to je důležitý. Nezáleží, co máš na sobě, ale co máš v kapse. Záleží, co máš tady. No a celkově, jak hodnotíte ten gala večer? Jak se vám to líbilo? Mně se líbil moc. Já jsem jako byl, a hlavně jsem byl jako, co jsem byl rád. Takže naši jako český i vlastně jako československý zástupci tak předvedli za mě skvělý zápasy. Super. Honza Malé vyhrál, Míra Brož vyhrál, to bylo jako Míra Brož extrémní utkání. Jubox, který mu to uteklo podle mě na jako konci kola. Ofous, ale byl taky skvělej, jakože... Tak půjdeme po pořadě, jo? Pořadě, dobře. Může být? Jdeme na to. Tak Emir Kanál versus Tomáš Votava. Tady se zastavím, ty vole, mě by strašně zajímalo. Slyšel jsi někdy o Tomáši Votavovi? Ne. Slyšel jsi o něm někdy? Slyšel jsi o něm někdy? Ne. Votava. Ukaž ho. Nevím si, kolik jakoby borců třeba z Čech a Slovenska chce jít do Oktagonu. Jen tak. Ale jako on teda je původem, nebo jako původem ze Slovenska, ale že bydlel teďka dlouho v Dublinu. Ale já jsem se na něj koukal a říkám si, ty vole, jakože vždycky toho člověka, který jde do Oktagonu, aspoň nějakým způsobem zná, že jo? No, a tenhle ten týpek mi připadal, že ty vole, jako... prostě nikdy jsem ho neslyšel, nikdy jsem ho nikde neviděl, ani jako nikdy na trénincích a tak. A sám jsem se jako divil vlastně... Jakou měl bilanci?
Debut měl. Debut. No. Jakože v profi. Ale i ten soupeř, ale ten soupeř měl jako... 10-3 v amatére. 10-4, myslím, něco takového. No. Ale to bylo, já se postavím do role hejtera, to byl prostě mismatch a tam se od začátku čekalo, prostě on je asi jitser, jak jsme si včera říkali, že jo? Má totiž vytetovaný na tom na no, jiu-jitsu má na prsou a říkám, jako, no. Tam se od začátku prostě čekalo na knockout, podle mě to je, tohle byla jako předhazovačka, jako je to blbý takhle říkat, ale prostě tam bylo na začátku vidět ta dominance, jako fakt ten Votava, víš co, ten box, takový hrozně jakože děravej, měl bradu hrozně nahoře a ten Emir prostě jako síla úplně někde jinde. Takhle vypadají ty na tom internetu, co píšou. tak jako tohle se mi to nelíbilo, protože to bylo prostě fakt jakože nevyrovnaný zápas a šlo to vidět od začátku. Upřímně mě osobně přišlo zase, že máš oktagonu, nikoho nějak nebuduje, vždycky máš jako těžký soupeře. A tady tohle to mi přišlo... Moc brzo. Že tenhle ten typek tam jako, no. Ale jako jo, no, asi to tam bylo ten typ, co šel proti němu. To byl hozený, no. Byl tvrdý, ale to nemusel být jako hozený. Ale chtěl to, on to chce. Oba měli debut, ale, anebo prostě neměl svůj den. Taky je možnost, že jít hned takovouhle velkou věc, prostě je to jako... Lidi a tohle no, velká hala. Ta psychika, víš, jako ti taky jako nepřidá. Ale hoď se mu ten zápas nepove, tak přejme, aby trénoval dál a jo, to ukázal, že třeba v něm něco je, minimálně teda jeho soupeř ten předvedl, jakože... To byla dominance, no. Jako, vem si, ten Votava se dokonce dvakrát potopil, že ho po nohách a absolutně vůbec, ani se nedostal, jako že by si zamčel ruce nebo něco, vůbec se nedostal pod něho a... Se nestačil chytit. Vypadal fakt jako silově úplně jinde ten... Na něm to je vidět na tady tam, no, na tom Němcovi, prostě, že... Takový agresivnější, no, silnější. V tom obličeji, to už se podíváš na obličeji, já už to vidíš. Nějaký short note, jsi to nebyl náhodou? Nebo něco? To já nevím právě. Já prostě jsem se chtěl zeptat Matuše, ten znám víc asi. Nevím, jako tady, vůbec neznáš vůbec Tomáš. Vůbec jsem nevěděl, kdo to je. Myslel, že... A odkud, jaký je to gym? Ze Slovenska právě. Jaký gym? Gym nevím. Já taky neznám vůbec. No. Takže jenom jako, že mě zarazilo, že chápeš, ty znáš amatéry, kteří přistupují do profi a do menších organizací a vlastně tady tohle člověk... Vidět, že ty Němci to jedou podobně jak my, že taky mají ty kluci hodně amatérských zápasů a pak teprve posílají. Myslím si, že to je to cesta, jak je posílat do těch velkých profi ale zápasů. Co jsem tam slyšel, jako tam říkali, že těch amatérských zápasů ty Němci moc nemají, tak kolem 10. 9, 8. Kolik máš ty amatérských jeden. Zápasů? No, vidíš, jeden. Dva. Jiná generace. Dva. Jako, že... Ty máš hodně amatérských zápasů, no máš druhý outfit. Bo, no. To není tím. Já už jsem možná dvakrát dospělý jako on. A on dostane k tomu věku a taky si koupí to, co se mu líbí. Protože na to bude mít a vybuduje si to sám. To není tím, jako, že takhle mladý. Já jsem taky nic neměl. Já jsem měl krumpáč v ruce a kopal jsem kilometry. Tak jako já jsem to neměl jen tak, že to přišlo, taky jsem byl mladý a neměl jsem nic, jezdil jsem autobusem. Ty budeš taky kopat teďka Fadipeho. Dneska ta doba je jiná, víš co, tady ty lidi tolik nekopou, jako on už nějakou dobu už je na profi scéně, už je vidět, tak si myslím, že ještě vydrží nějakých 5 let třeba, dokud je bude jako zdravej, ale že si na to vydělá prostě na všechno a bude máš tam, to? Kde bude chtít. Chci si jednou vydělat. Už máš řidičák? Už mám. No tak ty vole, no, tak to je pecka. Já si pamatuju, jak jsi furt jde autobus, nepřijedete pro mě. No, přijeli jste. Pro ně jezdil, jo? Alex pro sebe jezdil. To je největší autobusák. Jako největší autobusák, co se týče jako MMA scény, to je jako opravdu. Jsi největší autobusák. No jasný. Dobře, další zápas, Honza Fajk a proti němu Andre Dryshory. Tady to Honzovi měl dlouhou pauzu a podle mě po tak dlouhé pauze dostal strašně těžkýho soupeře. Ondra Novotný říkal, že ten Honza Fajk dokonce hodí a dokáže kontrolovat Carlose pod sebou. Já bych tomu věřil, no. Tady já si myslím, že u tohohle zápasu je to tím RFAčkem, že prostě ty kluky prostě moc nestaví. Jo, a tím, jak dlouho stojíš, tak prostě ti to spadne všechno a on dlouho stál a hned šel do takovýhle velký věci a hned do oktagonu a takováhle velká hala a ono ti to sežere. Já jsem šel zápasy do Holandska s Černochem a tam bylo tak jako, promiň. Tohle slovo se říká, nesmej tady. To je úplně jedno, tak jako já jsem taky černý, ale je to úplně jedno. Jako tam přijdeš, tyhle, tam stojí takovýhle gorily, tyhle, všude, tyhle, a teď máš zápasy s jejího zápasníkem.
S tím Princem, jak jsi šel? No, no, to sežralo, mě to sežralo prostě celá ta atmosféra, tam sice to velká hala moc nebyla, ale sežralo mě. Kolik tam bylo lidí? Nevím, tak 5000. Což bylo něco jak Out Universum třeba. No, tak třeba, no. A plný, vyprodaný. Plně maximálně, ty, oni tam hrozně, no to si neviděl, ale. A ty jsi přijel s kým? Ty jsi tam měl? S Pešem a s Mikim. A byli jste takhle ve třech jenom, neměl jste takový víc lidí? Ne, ne, ne. Žádný jako kámoše? Ne, ne, manželka, kámoše, ty jo. Tam si přišel, zase se bál, jestli ti někdo nerohne, ty jo. Jo, měl strach, jako, že byla tam nepřátelská atmosféra? Ne, byla, ty jo, tam byli fakt jako, a fandili jako hodně, ty jo, uměli to. A byl tam ten, tam byl, jak se jmenuje, ten Černoch z Oktagonu, 70. Kejta tam byl, no. Ten mezi něma nešlo nějaký pět. Oni cizinci v těchto těch zemí jako táhnou spolu, no, že mají ty komunity svoje a berou, že jsou jako v cizí zemi, tak hodně držej pospolu, no. To, hodně držej. Je vidět, že když tenkrát přijel poprvý Kejta do Brna, a tam prostě ten kotel těchto těch jako různých zvláštních existencí, no a dělali bordel, žvali, fanděli. Jakože až mi tak jako přišlo trošku jakože takový ostudný, že vlastně ten Karol Ryšový, který proti němu šel, a je jedno, jestli jsi slabší nebo to, že vždycky prostě je zápas, který je a jeden je favorit, druhý není, to je úplně jedno, ale až takový ostudný, že u nás jako mu nefandili, že ten jejich kotel jako nepřikřičili, že OK, že přijďte fandit, dobrý, fanděte si, ale furt ty naši mají být jako slyšet víc. My se vožerou, ty vero, a dělají opravdu, ty vole. No, až je to takový, když to jako vidím, tak já mám rád jakože fandění, ale jako nějaký gentlemanství v tom. A tady jsem to v tom trošku jako postrádám. Jako samozřejmě je to jiná mentalita, jiný kraj, mají to trošku jinak, ale... Já říkám, mě to sežralo tam v tom Holandsku, prostě sežralo mě to. A já jsem s ním chtěl zaboxovat. Jo. Nejdřív jsme měli jít na tři kola a pak jsem se dozvěděl 14 dní předtím, že to bude na pět kol. Jo, tak říkám, ty vole, tak všechno je každou chvíli jinak, teď tam přijedeš a teď se ta hala plní a ty tam sedíš, jo, v tom na té tribuně a teď se to plní a teď nevíš, jestli je světlo nebo tma. Tam bylo opravdu, jako nekecám ti, tam jako nemám proti někomu nic, každý jsme nějaký, ale tam to bylo opravdu, že šli za ním a prostě, kdybych vyhrál, tak budu muset odejít za dem, ty jo. Jo, až takhle. No, ty vole, no. To bylo tyhle, fakt jako špatný, to jsem se fakt, já jsem jí respekt, protože tam byla manželka se mnou a to jsem furt vyhlížel, kde sedí, kde je, ty vado, aby nikdo nezačal škrtit nebo něco. Jo, to je. No, jinak ještě pak lidi napište schválně, co říkáte na ten zápas Emir Khan Al versus Tomáš Votava. A za mě teda mismatch. A co říkáte na ten zápas toho Honzy Fajka? Honza Fajk jako za mě mega srdcař, mega tvrdák, to, co vydržel. Myslím si, že je hrozná škoda, že on má takovou svoji zvláštnost. Ten jeho box je zvláštní, i na RFA jsme to mohli vidět, že někde v těch zápasech tím svým zvláštním boxem jako překvapil soupeře, který jsou jako postojáři. A si myslím, že je hrozná škoda, že neskusil trošku zaboxovat před tím nástupem na ten týden, že to bylo hodně vokatý, protože kdyby to trošku rozjel s těma rukama a on to umí, tak by to rozjel a pak by měl ten lepší prostor se dostat do toho takedownu a líb by se mu šlo i na tu zem. Takže tak, no a pak ten konec, ta gilotina, on tak vsadil na tu jednu zbraň, že zapomněl, že i tu svoji zbraní vlastně jako může prohrát. Ten to tam chytil strašně jako rychle a ten ani nestihl zareagovat nějakou obranu a ono taky je tím, že prostě on jako má extrémně náročný styl, prostě furt někam si, že prostě 15 minut někoho tlačíš na kleci a házíš ho a furt seš jako zatlej, no tak pak ty síly jako dojdou, taky další věc, jako byl tam po dlouhý době, a nevím, jestli to úplně bylo tím, že by mu RFA nedávali zápasy, nebo jestli měli nějaký zdravotní komplikace a vše jedno jako s druhým. Tohle soudu bych se asi jako nepouštěl. Samozřejmě jako klobouk dolů před ním, že se hned vrhnul do toho oktagonu, protože tam po dlouhý době jít jako zápas, tak je těžký. Já si myslím, že
Já si myslím, že on jako je psychicky na tom jako dobře, tu hlavu má nastavenou, tak jeho bráchu taky známe, to je jaký výborný boxer a oba dva jsou to, že prostě jdeme rubat. Ale to je jeho první prohra v profi. Já si myslím, že prohry tě kolikrát jako posunou víc než nějaký vítězství. Takže, je to pravda. Takže myslím si, že tenhle kluk ještě ukáže. Několikrát na tréninku jsem ho měl možnost jako mít, šáhnout si na něj a vím, že je to bomba kluk, který půjde jenom nahoru. Takže myslím si, že jo. A zkontroloval jako i na zemi. To už je díl. No jako, hele jo, šli jsme na té zemi, jako šel hezky, jako určitě. Protože mě obecně přijde teďka, že mi šla obrana a stávání strašně nahoru, obecně. Že jak byl ten trend, byl trend Conora, že se sjel hodně postoj, takže teďka je v trendu prostě fakt to stávání a že strašně moc lidí umí dobře stávat. A šlo to pak i vidět vlastně v zápase dalším, teďka, u kterého jsme Jaroslav Pokorný versus Johnny Palokai. Jarda dokáže každýho hodit vždycky na začátku, vždycky se rozběhne, nemá takový nepříjemný styl, teďka ještě tak utíkal, běhal, vyjel vždycky rychlou kombinaci. Jarda hlavně, myslím, ten zápas byl kouzelný v tom, že Jarda hlavně překvapil svým postojem. Jo. Hezky boxoval ze spodu na ty zvedáky. On prostě má tak jako divně se hejbe, teď jako tam tak jako poskakuje, nevíš jako co, a najednou se hrozně dobře jako oběma nohama zkrátí tu vzdálenost a pošle tam zadní a přední zvedák. Pak chytá tu nohu ještě. A pak to tam single. Přesně, pak umí to tam hned jako dobře svázat, takže já třeba, když jsem s ním spároval v Gorile, to myslím byl nějak začátek mý přípravy, tak jsme spárovali spolu a říkám si, dobrý, pohodička v tom postoji, a takovou nějakou divností, že jak se zvyklý, jsem šel se Škvorem nebo s klukama, co fakt jako, tak tam si to dokážeš, protože znáš ten pohyb, dokážeš to z toho vycítit, co a jak. A u něj, on jak má tu svoji divnost, tak to úplně nejde jako předvídat, co tam bude. A jako za mě předved jako krásný zápas, bohužel ten konec mu utek, ale vůbec se nemá jako za co stydět a do toho teda další jako klobuk dolů, 38 let doši. A on vůbec nekope, všim si se, že on nekope. No, to tam říkal. Já si ho pamatuju, judo a box, on nekope. Já si ho pamatuju, on říkal, že nikdy kopat nebude, že je furt ten box a prostě kontrolovat na zemi. To je pravda, protože třeba na sparingách, tak říkám, ty si nebereš chrániče na holeně, nemám tě kopat, ne, ty klidně kopej. A já říkám, no a ty máš nějaký zranění, ne, já nekopu. Když jsme byli pro sedmice a on tam chodil na sparingy, tak on už tam říkal, že nekope, že prostě jenom box. Co nepamatuješ? Už ne, já jsem byl jako překvapený z toho, teďka jsem spadoval tý gorile. Já si to pamatuju od té doby, co to řekl, tak si ho pamatuju. A i v těch zápasech ani moc nekope, prostě rozeběhne se, zatlačí, zaboxuje a kontroluje. No myslím si, jako, že soupeř, to byl ten jakože novodobý MMA a byl z Jardy jako hodně překvapený, takže jako klobouk dolů, jako oba dva předvedli skvělý zápas. Jo, a ten soupeř, ten mu furt stával. Furt, no právě, hodil a hned byl nahoře. Jste se otáčel vždycky. No, otočil se. Že on se jakoby prvním kole nechytal, ten Palokai moc až na konci, ale pak se jakoby přizpůsobil, protože ten Jarda fakt on měl extrémně rychlej start, že on se vlastně, jak kdyby první kolo proběhne už na nástupovce, mi přijde u něho, víš, jak se vyhypuje. A jakože ten postoj, on se dokáže prostě rozeběhnout sprintem a u toho házet direkty, jak to proti tomu se musí jako ale hrozně špatně. Od toho posledního zápasu, co měl předtím, jo, tak jako hodně se posunul jako fyzicky, i to tělo má pěkný. Jo, předtím byl ještě takový jako to mě malej sice, ale špekatej, a teď byl vysekaný, vyhublý, jako co? Opravdu vypadal moc dobře. Jo, úplně líbil se tělo. Jo, fakt líbil se mi, jako fakt jako měl upravený to tělo. Jo, a to je prostě základ, prostě mít to tělo upravený do toho zápasu. A ne. Kdy jsi naposledy měl břišáky? Já? U něj? Ne, u tebe. To je rána pod pás. Počkej, to ti to ukážu. To je jako, jste teďkon jako zabili, jako já břišák. Ty jsi říká vysekaný jako kráva, ty jo. No, teď ne, teď mám 130 kilo. Na ten, jo. Ten. Ty jo, já ne. Já si pamatuju, když jsem přišel na první trénink do pro sedmičky. Těma mi lámal nos, ty vole, mě natlačil na tý kleci, ty vole. Já měl 130 kilo, on byl silný. Ty vole, kámo, já ti říkám, že to je, on byl, mi zlomil nos tady vejpu. Já ne. Ne, to jeho kostičkou, víš, jako mě tam, ty vole, mi muchlal na tom, furt na tý kleci, chuj. To si pamatuju, já jsem furt chodil domů z tréninku, brečel jsem rozlámaný prsty, je nos zlomený, všechno od něho. Hm. On byl hnusný na tom tréninku.
Žižek si byl nepříjemný. Byl nepříjemný, no. Je to... Tak a už takový hodný klub. No, jo, jo, je to pálepší, jo. Teď zase, vyrost. Teď se ta karta, teď se ta karta se otáčí, to se bijou mě mladý. Ty mladý. Až je to nepříjemný, ty mladý. To je mě to. Co si pamatuju, ty mladý. Vždycky zvlášil teďka nějaký fakt mladý kluk, třeba po 20 let. To asi ne. Teď jako... To asi prý ne. V Polsku byl jeden Ukrajinec skvělej, ale no ne, ten byl podobně starý jak já. Ten byl třeba o rok, o dva mladší maximálně, ale naštěstí teď ne, no. Teď žádnej mladý. Teď si to hlídáš. Nepřišel. No, každopádně byla fakt škoda, že třetí kolo mi začal výst Jarda podle mě. Tak fakt první tři minuty vedl. A na konci poslední... Hele, ono to, víš co, jedeš, prostě musím třetí kolo vyhrát, dáš tam ranec sil, najednou ti ta síla prostě odejde a Fred to přebere, udělá dvě minuty, dobrý dvě minuty, že prostě tam natrefoval. A já sám jsem jako nevěděl, říkal jsem si tak, jako nevíš, no, ale asi ono, vyhrál ten jeho soupeř a hold... MMA, no. Ale musím říct, že Jarda s tím, nebo takhle, jak šel ten Jarda a vlastně bylo poprvé u tohohle zápasu šlo poznat to otevřený bodování. Že fakt si věděl teďka jeden Jo, to bylo příjemný, no. To je pravda, že víš, no. To byl skvělý matchmaking, tohle bylo fakt jako strašně vyrovnaný a světová úroveň MMA. Jako víš, že jeden hodil, hned vstal a hned druhý přebíral takedownem. Fakt krásný grappling, hezký to bylo, opravdu. Já mě úplně jako překvapilo, že Jarda ho hodil, chtěl si ho zalehnout, on se mu otočil. Jo, a že se otočil a že Jarda nestačil skočit mu na záda a Fred byl hned nahoře. A právě to bylo i u těch dalších zápasů, že strašně rychle ti lidi vstávali. Ještě musím říct, že já od pokory nějaká vždycky, když vidím některé ty skrambly na zemi, tak mě se na to kouká strašně zle, protože kvůli tomu kolenu, víš. Jo, že jako jak víš věk a ty zranění, tak... S tím, jak si to koleno teď... Machajevem. No, changeruje teď. No. Islam, je to Islam Machajev? No, Islam Machajev. No. Ne, Mohamed Machajev. Jan Malach versus Luka Milidragovič. Tady byla zajímavá věc, že ten Milidragovič přijel přímo z party do Německa, že on kalil prý v Chorvatsku, že mu zavolali, tak si dal ještě pár piv nebo co, že letadlo mu letělo v 6 ráno. 72 hodin. A šel zápasit. No, musím říct, ale že ten Luka Milidragovič začal zápas brutálně. Tak bylo, jak ten zápas podle toho dopad, tak... Druhý kole, ne? Ne, já si myslím, že tohle to je trošku... Kec? Hele, no, myslím si, že jo, protože dneska už je to MMA jako takovým způsobem šlo nahoru, tak se zprofesionalizovalo, že jo, mohl být na party a mohl tam být na party se sponzorama a dával tam kolu. Víš, jakože to on už ti neřekne, že že byl na nějakém charitativním večírku nebo něco. Víš, jakože myslím si, že to je trošku jako nadsazený a trošku bych to viděl, že těmhle borcům to zároveň dělá dobře. Když se kouknete na výborného fotbalistu Zlatana Ibrahimoviče, tak já jsem se ptal mýho agenta Jirky Millera, který je fotbalový agent, a říkám, hele, ten Zlatan o sobě, jak tvrdí, že má všechno v píči, to jako je pravda. A on říká, ne, Zlatan je jako extrémní dříč. A na tomhle klukovi to bylo i vidět. Jako to říkal i Holovi vlastně, že jo? No, on taky jako dělá, jako že ne, ale hele, to je člověk, který má žrádlo najetý, všechno prostě dopodrobná. Fakt, a do toho toto jídlo jede jako nejenom jako v přípravě, v dietě, jako třeba já, ale Fred jede furt non-stop. Jakože non-stop prostě drží jako žrádlo a to chodí spát 10 večer, jakože... režim nesmysl, no jasně. Jo, ale... A tenhle ten týpek si myslím, že to hodil stejně. A měl takovej nepříjemný styl, obrácený gard, dlouhá ruka. To je pro každýho hrozně nepříjemný. No a klobouk dolů, že prostě Honza, i když šel proti stylu, který fakt jako štve všechny. Evidentně bylo vidět, že to Honzovi úplně nesedělo, protože se tam snažil jít na ty, od začátku, na ty jedničky tvrdý a prostě netrefoval to. Ten typ, jak si to tam z dálky hezky, to v prvním kole si myslím, že ho ten typ prostě jako nepřijel ho nějakým způsobem, ale
dal mu jasně najevo, že je jinde. Že to nebude. No a jak ho hodil na tu zem, tak jsem si říkal, tak ten nemá jako co. No a nakonec to Honza jako urval pro sebe. Udělal mi tím jako ohromnou radost. Zároveň ukázal, že se zlepšil v těch nějakých, že spousta lidí mu vyčítalo, že dlouhou dobu prostě prohrával na stejné chyby, škrcení a takhle. Byli v tomhle tom zápase ukázal, že se na to zaměřil a že se v té obraně na to škrcení jako nějakým způsobem zlepšil. Samozřejmě příště by se do této situace neměl vůbec dostat, ale ukázal tam ten progres, no a pak ukázal takovou tu touhu chtít vyhrát, že i když to nejde, takže když ti ty karty nehrajou přímo pro tebe, takže s ním umíš udělat takovou hru, abys nakonec vyhrál. Tak když tam, a on tam vyhrál. Když tam řekneš, že tam přiletěl letadle, tak musí vyhrát. Ne? Přiletěl jak McGregor, tak ještě aby prohrál a pak řekl mu letadle, mu tak letím zpátky. No. Ne, jako... Líbil se mi ten zápas, jo, on má hezký i styl, jo, on umí ten postoj, má takový jako koukatelný hezky. A myslím si, že 7-7 mu sedí teda víc než 70. Určitě. To byl ten zápasník, který byl zaseknutý mezi těmi dvěma váhama, že chodil často ty catchweighty jako Míra Brož třeba, ale jak začal ten zápas, vidíš toho Miladragoviče, jak byl dlouhý a nepříjemný, a jak vidíš toho Honzu, jak se snažil tam to, úplně jsem mu cítil jako za něho, jak mu bylo nepříjemně, víš, v tom zápasu. Měl dát nějakou tu mezihru, no, ale ono je to samozřejmě, tyhle jedna věc, že jdeš na tréninku, už ti to jde. Já to šlo vidět, tak jsem super byl nepříjemný, prostě fakt dlouhý obrácený gard. Hezky to tam tou... A ostry ještě, takové grony prostě Paradise. Já. Takový... A mně přišlo, že strašně podobný styl jako Shamrock. Jak víš, jak prohrál na Štvanici s ním, Malach, tak taky jako na dilku prostě. A okopával mu tělo, že snažil se potom o high kick. Takový podobný styl, no. Hezký zápas to byl, mě se to líbilo. Další zápas, Sihat Akipa versus Ivica Trušček. To byl ten vyhrocený zápas, ten stare down. To byl dobrý zápas, na ně jsem se těšil, nejenom, že to bylo vyhrocený, já mám rád takovýhle situace. Jo, když jako navážení, jo? Tak, všechno to úplně miluju. Jak to? Jo, nevím, to prostě, není, mám to rád. To není gentlemanství. Ale to není box, to je MMA, prostě tam si jdeme rozsekat držku loktu. Ale taky, tak můžeme být gentlemani. Boxu je to hezký, jako když se tam postavíš, jako klaním se ti až k zemi. Teď se koukni na borce Fedor Emelienko, předváděl Fedor někdy nějaký bydlo opičárny. Ne, to je fajn. A Fedor je, to byl pan bojovník. No, ale dneska je ta doba, já nevím, jestli to člověk se to naučí a prostě někdy to má i v sobě některý. A dneska je ta doba, že ty lidi, kdyby ten... Chovat se jak kreten. Ano, oni to chtějí vidět, ty to víš, jaký jsou lidi. Ale víš, že to je zajímavý, jako myslím, že tady tenhle ten zápas absolutně by vás nezajímal. Vůbec byste nevěděli, podle mě ani, jako, kdo jsou tyhleti dva zač. Ne, přesně. A teďka se vyhrotil ten step down, strašně toto. Ale oni nás by nezajímalo, zajímalo by Němce. To je, víš co, to Německo. Ale mě to zajímalo, já opravdu musím říct, že i kvůli tomu jsem si kupoval ten. To pay-per-view, že já bych se na ten zápas podíval, jak to dopadne, a opravdu ten frajer ani jsem neviděl, že má 80 zápas. Mně přijde smutný, že borci na takovýhle úrovni mají zapotřebí dělat nějaký takovýhle blbosti někde na Stardanu, a pokud opravdu, jo, tak co jsem viděl ty videa, tak ten kluk z toho Německa, nebo není jako čistý Němec, je to nějaký, je to nevím, nějaký Arab, no, něco, tak se choval, kde byl. Ale tam a za mě je to jako hrozná škoda, přitom tyhle, víš, jako, že se cenou koukají na to mladý kluci, víš, nový generace, a pak co z těch lidí vyroste. Ne, já ti rozumím, jak to myslíš, ale on, jak se hodně posouvá to MMA, jak se posouvá dopředu, tak jestli to nechceš dělat, nechceš být jako prostě ostrej takovejhle, je o vozovkách, tak prostě musí zůstat u amatéru, to říká furt Ondra Novotný. A nebo bej tak dobré a tyhle ty kripy porážet. Taky. Ale můžeš to ukázat. To udělal spíš ten Arab. Ten Arab to udělal, tenhle je zkušený frajer, ale on mu prej urazil matku. Jo, ten zkušenější, ten mu urazil prej matku. Ten Trušček mu urazil matku. No. Jo, on se pak omlouval. On se tomu omlouval. Počkej, a to že ti urazil tě matku, pak ti řeknu sorry, kámo. Ne, jakože ten mu urazil matku, a pak se tenhle stejný omlouval za to, že mu urazil tu matku. On se mu omlouval za to, že to nemůže vzít zpátky, jo, i když vyhrál, takže to prostě prohrál tím, že mu urazil matku.
Ale jako na tom stardownu ty pěsti už jsou moc prostě. No, víš, ale za mě to rybili. To jsem měl já. Hele, koukni. Jo, vlastně jste se tam pobili, vole. Koukni se. Kdo je v tomhle tom podle mě skvělý příklad, tak je Michael Bisping. Jako jel show, uměl prostě mluvit, uměl udělat ten, ale mělo to... Jako pěsti jsou moc, to mělo souhlasím. Mělo to gentlemanství. Víš, že pak si nadávat do matek, to je špatný, do náboženství a do těchto věcí. Ty jo, seci jenom kurník, tak jsme na půdě nějakého sportu. Nejsme tady ve válce mezi plácnou Ruskem a Ukrajinou, kde se dějou zlý věci. Tady seci jenom by to mělo mít nějaký ten sportovní jako řád, že OK. Mějme tam nějaký ten, jak tomu říkají, trash talk, ale má to mít nějakou sportovní jako míru, že odkaď zase stop a odkaď jako ne. A myslím si, že tohle je špatně a že celkově ta dnešní doba a ta dnešní generace se vyvíjí jako špatným směrem. No tak já ti rozumím, jak to myslíš, ty jsi trošku jinak na tom, ale sám víš, že když tě někdo začne urážet, tak úplně změníš tu svoji agresi vůči němu. Jasně, a proč? Jo. Ale proč mi má někdo urážet? No ale to nevíš, jak on se bude chovat za tebe. Já si proti každému, který proti mě jde, tak já si ho si v podstatě jako vážím, jako chci mu urazit hlavu. Ne bratříčku, se s ním nikdy tohle, ale nepotřebuji mu nic říkat. A pozor, když mě někdo jako uráží jako rodinu, nebo já nevím něco, no tak mu přece nebudu říkat, že nebudu mu to vracet. A spíš ho pak přetáhnu někde, když to nikdo nebude vidět. Ne? Tohleto nadávání před kamerama a dělání frajerů, to mi se to zdá ubohý. Ale tak víš, mě... jako, že... A na druhou stranu třeba na fotbale se taky řve na rozhodčí a takovýhle věci. Ne? Jo, a to je fotbal. To je to samý. To má úplně sport jinou. Taky, to má, sport, jasně, ne? Ale jsou to fanoušci, který volají, povídají a má to nějakou historii. Ten sport jako samotný fotbal a fandění, tak je tady zhruba nějakých 60-100 let. Jako, proč to chce někdo měnit, ale tady u tohohle toho... Protože je to vlastně zase situace, víš co, že neměl by se urážet. Není, já jsem, protože my bojovníci... Co myslíš ty, Alexi? My bojovníci máme to, že jsme něčím jako výjimečný. A jsme výjimečný, že můžeme jít do té klece. A že jsme výjimeční tím, že tím naším bojem, tak vlastně to není jenom tupý mlácení někde v hospodě, ale je to nějaký bojový umění. Je to nějaký, co má nějaký hlubší jako... Nějaká hlubší filozofie. A tady tyhle nový trendy mi to z toho jako vytrácí a je mi z toho smutno, když tohle to jako vidím. Ne, mě to baví jako ten trash talk a tohle ty věci kolem toho, to mě baví, nesmí se urážet do rodiny, to jako jsem proti tomu, jo, rodina by se neměla k tomu vůbec jako připouštět, ale jako co se týče tady těch věcí, to mě baví u toho. Prodávat. Já jsem pro, aby se to dělalo. Jo, nemůžou to dělat sice všichni. Alexi, ale shodneme se, že se neshodneme. Nevadí, to jsme tady, aby jsme si to jenom řekli. A každopádně jsem pro. Dobrý, ne? Zápas byl úplně skvělý, jakože ten trušček. A co říkáte? Myslíte si, že udělal tu Ušák chybu? Ten Ivica mu říkal, že out? Hmm. Že to pak tam nějaký... Ale mně se k tomuhle se mi líbilo, že on říkal na konci ještě, že se omlouvá, že byl v emocích, ale že každý dělá chyby, že a že on jich dělá nejvíc, takže nemá koho co soudit. Ne, já když ho uškrtil, tak on ten zápasník tam není proto, aby rozhodčí mu něco říkal. Prostě až to řekne rozhodčí, tak tím to končí. Ne, mě spíš jako zarazilo, že on fakt jako to, ho tam asi 20krát vyhlásil, víš? Že mu říkal, říkal jsem ti to furt, ten za ním chodil a že mu to jako říkal. Ale ono to nepoznáš, no. On měl hlavu docela vysoce postavenou, když to zviděl, že on měl ucho venku. Já jsem si říkal, že tohle nemůžu odkrtit. On držel tepnu. No. Tak si tak mluv do mikrofonu, prosím, děkuji. Držel mu tepnu. Ne, ale že ty jsi na to koukal určitě a viděl, že měl levý ucho měl venku. Já myslím, že už ta hlava vypadne mu z toho. Jo, ale on to opravdu držel s touhle rukou. Tady to ucho měl venku, protože to držel tou druhou a škrtil mu tu tepnu. Ale někdy to neuškrtíš přes tu ruku, to je kolikrát říkám, ty to nemůžeš uškrtit. Jo, a
No ale je to hustý, že vlastně tenhle ten zápas, jak říkám, pro českýho fanouška bych řekl, že nic extra zajímavého. Stane se to na tom vážení a strašně jako jsem strašně lidi se na to těšili a řešili to. To znamená, že jako má to nějaký dopad. Český fanouci hloupnou, no. To ale to je všude. Já nevím, to je fakt je to jakože pěsti jsou moc, ale třeba jaký ty vyhrocený stand-downy, když se začneš strkat a takovýhle věci. Mně přijde, že to je jako dobrý, no, jako občas. Jo, já to nepotřebuji dělat, ale prodává to ty zápasy. A teď tohle byl jasný důkaz, že dva pro český fanoušky nemyslím si, že to třeba plácnu, když teďka jsem přestoupil do toho KSV, tam tohle moc nejedou. A ty lidi to stejně žerou a mají to tam rádi. A i co jsem se tak jako bavil, tak oni si to KSV docela zakládá na tom, že chtějí, aby to bylo v tom duchu sportu. A oni mají zase další historii, že? Jakoby víš, že to jasně, fakt budeš dlouho. Jasně, jsou tam, ale jde o to, jako jakým stylem ty fanoušky jako nějakým vychováváme. A tímhletím stylem si myslím, že moc nevychováváme. No ale je pravda, že tam jde o tu historii, jo? Že když máš prostě třeba Mameda Kalidova, který jde s Robertem Soldičem, přesně, tak to už se prodá samo ten zápas. Prostě ti lidi znají ten příběh 10 zápasovej nebo 15 zápasovej. To jo, ale i u těch nových jako polských bojovníků, tak nevidím moc, jako, že by na sebe jako hrvali nebo že by se mlátili. Nevím, ta sportovní stránka se mi tam jako líbí víc tomhle, no. Ale hele, je to takhle, u nás to lidi žerou, kluci to udělali tak, že to sledujou. A jako v tomhle máte pravdu, no, že náš trh to zajímá. Ale je to jako to žerou i v UFC, to dělají taky. Jo, UFC s tím přišel jako první, potom s tím přišel Carlos. Přišel s tím Conor. První. No, to byl GSP, taky dával nějaký trištolky, ne? GSP nedával vůbec. Teda GSP, no GSP ne. George St. Pierre určitě ne. To byl Férák. Diaz hodně jel, ale GSP byl jako ještě jako umírněný a třeba OK jako ale vyměnili třeba Michael no ale furt to mělo nějaký a teď ten šampion byl teď nějaký ale to, že řekli co si udělaj, ale nebylo tam třeba jako Conor už vtáhl do toho rodinu a takové věci. No mělo to ten štábní kulturu nějakou no. A to je ono jako a to by tam mělo být. Ale to samý když jsem jako na fotbale a vidím pitomce, který dělá blbosti jenom protože chce dělat bordel, tak mu řeknu, jak jsi debil. A když vidím fandy, který prostě fandí v tom kotli a teď odpálej to pyro a teď řvou a teď vyjede plachta s nápisem Sparta kurva, tak si říkám, to má takovej ten jako, má to tu hlubší podstatu, není to jenom tupě něco udělat, ale musí to mít nějaký ten jako, ten řád, nějakou tu Tady ty fotbaloví fanoušci jsou určitá, máte party, který se chodí mlátit. No. Jo. A který fanděj. No. Jo. Tak to jsou dva různý tábory. No. A taky rád dávají na rozhodčí, já tě zabiju a tohle. Kolikrát rozhodčí se musel schovávat. Aby prostě nedostal přes držku. Ale jo. Ale to se schovává na vesnicích. Na vesnických fotbalech. A druhá věc, dneska na fotbalovém stadioně si myslím, že seš víc v bezpečí, než když jdeš v Paládiu. Já jsem nikdy nebyl na takovým. Jako no zazadí je to jako ohromný zážitek, ohromná energie. Je, ale tam je takových policejních složek a nevím čeho všeho, že takový ten kec, že nechceme brát děti, rodiny s dětma nechtějí brát kvůli fanouškům děti na fotbal, tak to je největší blbost, protože tam je to tak hlídaný, že občanky tam dáváte. Ale protože mají vybraný gengy. Na těch vesnických, jo. ale taky, ty chlapi si u toho nějakým způsobem odpočinou, nějakým způsobem se uvolnějí. Tenhle zařve na rozhodčího, tenhle rozhodčí zase zařve něco na něj. Víš, je to takový, jako je to relax. Někdy je to vyhrocený. Ale přesně, zvládl jsem, že někdy je to, protože jsme byli třeba na Králích ulice v Nitře, že to je Bernacle dal soutěž. A tam byli nějací fanoušci a teďka nevím koho, nechci to. Na Slovanu, Bratislava, myslím. No. To nevím, mně se zdá, že to byl někdo jiný. A začali tam řvát, a se tam řvali třeba často i rasistické věci a tak. A
Už je to nepříjemný. Je pravda, že já mám v tomhle tom trošku to srovnání jako jinačí, protože na té slávy, odkud kam já vlastně chodím fandit a tohle, tak ty lidi jsou tam takovým nějakým tím způsobem kultivovaný. Takže samozřejmě nemůžu hodnotit, že jsou všechny tábory stejný, ale u nás to má na té slávy, na té tribuně Sever, to má nějakou takovou tu kulturu, kterou to má mít a takový ten slavisti, gentlemanský potext. Takže slavisti to nebyli určitě. To si 100% jistý. Ale jsou rozdělení, ale jsou fanoušci slavisti a jsou fanoušci, kteří se tam chodí jenom popradne. Čím by byly rozdělený? Jakože... Jsou dva tábory, ne, vždycky. Který se tam chodí prát a který chodí fandit. To je, ale všichni chodí fandit a mají srdci ten jeden kůl. A tak to jo, to já beru, ale... Myslíš asi ultras a chuligány, ne? No. Tak to jsou ty frakce, no, že jedni dělají to, některý dělají to. A jak je to? Namotají se tam i normální jako fanoušci, když fandějí a ten fandí hůř nějak jinak. A poperou se mezi sebou, jako ublížejí. Já si hlavně myslím, že chuligán serve s chuligánem a s ultrasákem a normální fandy do toho nikdo netahá. Ale furt si myslím, že tady u nás v Česku jako to má opravdu takový ten... To není Anglie, že tam je rozbraný. Ne, v Anglii už nic není, ale nejsme nějaký Balkánci nebo něco, který přijedou a řežou se mačetama. Tak, no, já jsem viděl jako, právě film. Furt to máme tak, jako, že prostě je to odpočinek pro chlapy. Víš, jako, že celý týden chodí do práce, všichni něco dělají a pak jdou s kámošema na fotbal. Tam pokecají, dají si pivko, klobásu, zafanděj si a jdou domů. Takže to není jako ten český film, jak proč? Byla Sparta, jak se, no proč to bylo, jak ten vzič, ten vlák a tohle, to není to tak. To je dřív, no. A není to tak, nebylo to tak. Už to dávno takhle není, ani to nejde takhle, aby to takhle bylo. V dnešní době sám to víš, že dáš někomu facku a jdeš na kriminálku. No, jdeš do já nikomu facku nemusím dávat a hned jdu na výslech. No. Protože oni jdou vydírat prachy a takhle mě ukazují lidem. Jasně. A aby měli strach. Takže tyhle ty věci už dneska jako nejdou. No. Že, víš, jako, že je to prostě jako odpočinek, každý z toho dělá, že Bůh ví co, ale není to tak. Nevím, no. OK, další zápas. Hojatka Dževant versus David Zavada. To byl peckový zápas. Brutální zápas, fakt krásný. Ten Hojat mě překvapil i v tom boxu. To byl hezky uvolněný, prostě fakt brutální načasování takedownu. To jako bylo fakt něco. Že fakt bam na tu váhu strašně rychlý. A tady v tomhle zápase šlo zase... Ten Hojant, ten se uškrtil Vaška? Jo. Zdenka Polívku. Zdenka Polívku taky. Já nevím, jestli to bylo škrcení? Škrcení, ale porazil Zdenka Polívku. Mně připadalo, že ten Hojant, jo, neměl takovou ránu, aby ho prostě nějak otřást. Já nevím, ten Závada, nebo jak, ten měl prostě takovou energii, prostě nějak, kdyby nic necítil. Ty máš s těma Závadama pořád pleteš. Jako, no. Ale opravdu jako mě překvapil ten Závada, že prostě tolik ran unes, jako ty zvedáky, ty kontry a všechno a jemu to nic nedělalo. Ten prostě, já jsem mu fandil tomu tmavýmu, že ho prostě, jak je wrestler, takže by ho prostě měl utahat fyzicky. Ale nemělo to, to u tebe náhodou trošku rasový potek. Taky třeba asi, jo. Já nejsem rasista, mně to je jedno, kdo to je, ale prostě... ale fandíš svým. on není můj, ale jako fandil jsem tomu wrestlerovi, protože chtěl jsem vidět prostě pořádný ten damage, jak umí ukázat tu svoji práci. Bylo hezký, co na tom bylo vidět, jak ten Zavada je jako už profík a je dlouho, protože ty dvě kola se pro něj jako nevyvíjely dobře a on tím svým stylem šel prostě potom ne, že by ten zápas vyhrál, že by ho nabodoval, jako některý, jo? ale šel potom ukončení, šel tam těma tvrdýma rukama. Jo, kdybys měl 2018 po dvou kolech, bys prohrál, šel bys tvrdě za ukončením. To jo, ale ten Zavada šel od začátku, po tom ukončení. Šel od začátku. Víš, jako, že tam to nebylo, že on by, že nějakým způsobem se ti zápas vyvíjí a teď to nejde, no tak jdeš po ukončení. Ne, ale on šel po tom ukončení od prvního kola.
Víš, jakože a to na tom bylo jako hezký a vlastně sympatický, že on tam vlastně šel do těch přestřelek a kolikrát ten Hočan několikrát trefil. Jakože že pozor a ty jsi říkal, že ten Hočan nemá ránu, no. Nepřipadalo mi to, že mu to s tím závodou to nic neudělalo. Ano, ale byl tvrdý, mu dal zvedák, hlava mu úplně vykopila z páteře. Já si myslím, že Zavada hlavně tvrdý chlapík. Mm. A druhá věc, že Hoďan asi ránu má, ale do toho, že to prostě není jeho, jako on má největší ten, tu svoji sílu v tom wrestlingu a tam to předvedl, že jo, tam na tom začátku, jak se tam rozeběh hodil ten první. Ten takedown byl hezký. To bylo jako víš, hned ze startu, jakože, a to tam myslím, že zrovna komentoval ten Ondra, že no, hlavně Zavada nesmí dostat takedown. A ne, dostal takedown. Ale jakože, že bylo to fakt jakože krásná wrestlerská škola. A zároveň hodit takovýho borce, jako je Zavada, to už jako, to jako musíš být jako kurva dobrej. A ten zápas se vyvíjel tak, že po dvou kolech vedl ten Hoďan a ten Zavada stejně si potom šel a nakonec si myslím, že on to chtěl asi jako rozbít těma rukama, ale nakonec ukázal tu svoji komplexnost, že celý zápas se snažíš to rozbít těma rukama, těma tvrdýma kombinacema, kterýma tam skákal celou dobu a nakonec to ukončil na zemi, tak ukázal, jak je dobrý a jaký kvality má. A myslím si, že v 8-4 to je jako... Začíná ta 8-4 vdávat takovou nějakou, je tam Čepo, je tam Peňáz, je tam Vavřiňák, Kincel. Je tam Kincel, je tam Zavada, myslím si, je tam Pirát, je tam i ten Zdeněk Polívka, jako náš. Ten Hoďan Kadževant, jako no, Hoďan Kadževant, taky jako výborný, takže myslím si, že ta 8-4 začíná být taky jako pěkně nabitá a hezky se na to koukám. Všechny ty válovky jsou nabitý. Tam prostě ty lidi, prostě ty kluci, tam která prostě se... nejlepší? Valtrová, jednoznačně. Myslíš? Nejvyšší kvalita, jako co týče žebříčku, jo? No, tady žebříčku... Mně se líbí ta 8-4, 8-4 a 9-3, to se mi líbí nejvíc tyhle ty. O, ty jsou rychlí. Možná 70, díky Game Changeru. Díky Game Changeru bude 70 nabitá, ale 7-7 si myslím. 7-7 je tam Bojan, Michalidis, teď Dulatov, Kozma. Dulatov, pozor, ale pozor, on možná prohrál i ten Palalogos, jako... Sorry, jako je dobrý. Potom, že jo, Jungwehr tam je, Brož tam je, Puka, čo můžeme jmenovat, a tolik jmen, myslím si v 8-4, samozřejmě je to tím, že 7-7 je nejvíc nabitá váha jako na světě. Na druhou stranu, že žebříčkově asi bych řekl, že 8-4 bude ne to nejvíc. Jo, já nevím, že žebříčkově. Protože tam máš Patrika, že jo, pak máš Carlose, když jako, že tam budeme ještě počítat, pak tam máš toho Vavřiňáka, bylo mi to jako, že to se týče... Peňáz. Peňáz taky, už, Peňáz taky už šel v ratingu hodně nahoru teď. Já, že je v první stovce, ale nejsem si, já se podívám, ale nejsem si jistý. Jako no po tom posledním zápase si myslím, že jo. Jo, porazil, by měli to nějaký, jsem něco slyšel, nějaký titulák nebo co? No bude jako záskok. Kdyby se zranil Vavřiňák nebo Kincel, tak zastoupí. Třeba to bylo brutální, ale Kincel versus Peňáz. Jo, určitě. To mě bavilo. No a každopádně potom utáhl teda heel hook. Šlo vidět, že fakt byl zkušený a že se nenechal rozhodit tím průběhem, jak si říkal. Nejde, no. Jako prostě fakt bojoval. Musí mít i dobrý jako mentální nastavení. Spousta těch borců, víš, jak to je, nejde ti to a najednou prostě dělej to. A on furt systematicky šel zatím. Ale i ten Hoďan, i když nemohl, tak on pak dostával, že jo, v tom mamutu dostával granáty. A jak už to vypadalo, že ukončí, tak on se přetočil a utekl z toho, z té pozice. A takže... on mu tam tu nohu nechal, protože byl unavený, teď si na to narazil. Byl unavený a jako wrestler udělal chybu. On to ale ten jako zavřený takhle. Na to, jak byli spocení, víš, ve třetím kole na konci, tak to bylo brutální. Dobře mu chytil tu špičatou patu. Já jsem, jako už jsem myslel, že to, že vyklouzne a najednou ten, jako mu tam vlastně něco rupal. Ale taky bys to asi to, ne? Taky bys to odplácel. Já tak když něco křupnem v noze, tak ti nic nezbyde, ne? Já obecně, jak rychle plácáš na tréninku třeba hluky. Já si je poprvé, vlastně, na tréninku to nemá vůbec cenu, samozřejmě v zápase pak je to trošku jako jinačí. Ale tak hlavně se snažíme, aby jsme ten heel hook vůbec nedostali, no, to si myslím, že protože pak, když už tam seš, tak už je to nebezpečné. Ale v tom zápase samozřejmě prostě to chceš do poslední chvíle, takže tam se nedivím, že zařval až po tom, co to křuplo. Zároveň Zavada porazil, jsem koukal na submission
Nurmagomedova. Jednoho z těch bráchů. Abubakar. A on to tam říkal, že jako i na konci říká, že chce udělat tu samičnost, že by chtěli udělat tady tomu Hodžanovi, no, že by a chtěl ten, udělat. Takže vám, jako mně se líbilo hrozně, jak jsi říkal, že Leo je schopný prostě ti vstát, nebo vrestlit a pak mít uvolněný ruce a to stejně ten Hodžat prostě měl úplně krásně uvolněný box. Hmm. A jako myslím si, že fakt dvě kola toho Zavadu přeboxoval. Jako... No, Zavada víc útočil a ten si myslím, že z těch kontrů to tam hezky jako vysázal a myslím si, že toho Zavadu jako překvapil v tom, že vlastně myslíš si, že jsi lepší v postoji a zjistíš, že nejseš. Máš obládní dovolených víc teďka, jo? Ne, tohle je prosím tě kofeinový. Já jsem si přivezl z Polska. Aha, to je čokoláda. Protože už nedávám jako nikotinový váčky. Tak si dávám kofeinový, takže ty jsou bez nikotinu, je tam jenom kofein, takže když jsem trošku ten cukr, bych si dal kafičko nebo tak. Aha, takže to ani nepliveš. Takže fízu mi to nebere a to uvidíte. Já jsem si to jednou dal, jednou mi to dal Hakim, já jsem si to dal do huby a hodinu a půl jsem stál na parkovišti. Jsem nemohl vodit. Prostě nevěděl jsem, kde mám plyn, kde mám volant, kde jak mám zařadit, pak jsem otevřel dveře, zvracel jsem. Že jsi věděl, kde máš auto. Já jsem třeba dneska ráno vstál a jak jsem v té dietě, tak jsem třeba 15 minut hledal, kde mám auto. Ale když jsi přišel, tak jsem viděl na tobě, že jsi unavený. A co jíš? Co jíš teďka? Jak vypadá to? Trávu. Vzduch. Trávu. Vzduch. Ne, ale dneska ráno jsem měl vajíčka a tři ráce a chlebíky. Kolik vajec? Tři. Já se taky dám. Zděláš tři, no. Fakt? Ale ono jako takhle. Já jsem si volil s přítelkyní a já miluji sladký snídaně. A jako sladký, ale v tom smyslu, jako jestli mám vločky s proteinem. Takže je to takovej ten. A ono říká, já jsem si dal ty vajíčka, ono to jako celou nebylo tolik jako těch vloček a tak už to jako dávám jako míň. Ale já nemám takový hlad a ono prý, že když si dáváš ráno, že když si nedáš sladkou snídaní a dáš si něco takového, tak pak člověk nemá takový chutě a nemáš takový hlad. Tak nevím. Takže teď jsem si dal tohle. K obědu budu mít, teď mi volala akorát trenérka Arleta, takže myslím si, že tam bude maso a zelenina. Ona ti vaří jako? Ne, ona mi říká, co si mám přesně na gramy uvařit a řešíme to. No ale třeba včera jsem to měl dobrý. Včera jsem měl 150 gramů brambor a 150 gramů masa hovězího a to samý jsem měl i k večeři. Jsem si říkal, že mám den volna, takže ty sachry třeba vůbec jako nedostanu. Říkal, Arleta ne, dej je tam, ať to tělo si odpočíná, dobře zregeneruje. Ale zase má dobrý to, jo, když je takhle v dietě, když pouští pořádný tlaky, jo, pořádně to, řekne, to je vzduch, co je jako nesmrdí, víš, to je jenom jenom samej vzduch, jo, dej já chrát. Neprdím, vzduch. Já neprdím, ale prdí, jo, pořádný bomby. Ty si máš problém, jo, ty zamoříš celou místnost. Úplně. Alex, když jsi byl v dietě, prosím tě. No teď jsem to bylo podpásovka teďka zase. Počkej, já jsem, já jsem v dietě. Teď mám 130 kilo. A dočkej, do kolika musíte chodit tu sportivní? Do 120, ne? 120? Do 120, já mám vždycky na zápas tak 118, 119. Jo? Mně to jde dobře, ta váha, já mám z čeho. Horší je to s tebou, ty nemáš z čeho, ty jsi osvalený. Už od té doby, co tě znám, vysekaný, tak z čeho to chceš schazovat. Jako Brichta taky, ten schazuje, má taky 8-4 nebo kolik. Nemá. Leošek, pozor, Leošek teď má celou přípravu 7-3. Novotný! Tak to je v prd. Je to takový fantastický jako štěkací pes. Se posral. Tak aspoň teď vydělávám jako fotbalem. Dneska podnikáme za, já nevím, 500 000. Bylo to daleko intimnější a delší. Já jsem rád, že to vlastně jako venku není. Ale já nejsem takovej. Tak jdi do p***i, když nejseš takovej. A za to se budu být pakovat 1000x lež, už není udělaný chyby. 400 000 banky. Mikulášek prostě. Nikdy nepůjde na titul. V kleši asi jo. Existuje nějaká částka, za kterou bys moderoval Clash? Je tam spousta bezcenných demů prostě. Jo? Neřekl. Dostal jsem tě, protože...